Těsně před koštem mám před sebou jednoho z hlavních pořadatelů Vítka. Vítku, tak kolik máte vzorků dneska? Dobrý den, já vás vítám na košti ovocných pálenek a kyselého zelí tady v Mikulčicích. Letos se nám podařilo sesbírat úctyhodných 1372 vzorků ovocných pálenek. Kurník na to, že byla tak špatná sezona, to máte hodně. Nebyla úplně špatná, my jsme měli rekordní úrodu meruněk, to se podepsalo na množství vzorků, takže meruňky po Slíjovicích jsou tady nejvíce zastoupené. Dále potom úroda hrušek byla výborná a překvapilo nás višně a třešně kategorie. A ty jsi, Vítku, prezident nebo ředitel? No, ředitel, ať budu říkat ředitel. Takže ředitelu. A je také menší překvapení, že prý to nevyhrává Goravka z modrého ovoce. Ale... No, náš košt není košt Slíjovic, ale je košt ovocných pálenek. To znamená, máme tady 12 kategorií. Takže z těch 12 kategorií může být šampion kterákoliv pálenka. Jestli je to z meruněk, z višní, z broskvy, z vína. Letos nás to překvapilo, je šampion Mirabelkavica. I z těch důvodů vyhrála Mirabelkavica, že je to při té koště, při tom výběru vítězů kategorií a samotného šampiona je to anonymní, takže degustátor neví, z čeho vybírá. Pokud to nepozná, tak neví vlastně až do vydání katalogu, co poslal na šampiona. Ta letošní Mirabelka od toho majitele z Dubňan je hodně podobná Duranci. Lidi si možná mysleli, že vybrali Duranci a přitom je to Mirabelkovice. Vítko, prosím tě, kolikát je to ročník přesně? Letos už dělám 11. ročník. 11. ročník a vyhrává to někdy? Mirabelka většinou to vyhrávali? No, u nás se to netraduje, že by pokaždé to vyhrála stejné ovoce, ale vlastně, když si vzpomenu do minulosti, tak převážně to byla hruška, slijovica, meruňka myslím jednou. Myslím v loňském roku se byla třešňa, teďka je Mirabelka. Takže je to takové pestré. Je to pestré. No a očekáváte účast. Kolik? V loni bylo kolik návštěvníků? V loni bylo kolem 600, já si myslím, že letos nebude o nic míň. Tak děkuju zatím.